Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta, Svobodného rádia, je pan doktor Ivan David. Pane doktore, slyšíme se? Slyšíme, ano. Dobrý večer vám přeji opět po čase ve Svobodném rádiu. Já vás slyším dobře. Já vás taky, takže můžeme začít. Takže, dobře. Takže, pane doktore, my jsme se před vysíláním samozřejmě bavili a mě by zajímal, dali jsme si nějaká témata, ale nejdřív by mě zajímal váš názor na současnou Evropskou unii. Co říkáte Evropské unii v době, kdy jsme tam vstupovali a teď, co se z toho dostalo? Jak to vidíte vy jako bývalý politik, a ne jako bývalý, ale jako politik, ale bývalý ex-ministr, který se podílel na té nejvyšší politické funkci, nebo jedné z nejvyšších? Já jsem současný ex-ministr. Haló? Ano, povídejte. Ne, já jsem říkal, že jsem současný ex-ministr, to byla jako slovní říčka. Jo, současný ex-ministr, tak ano. Tak jak vidíte rozdíl té Evropské unii, když jsme tam v roce 2004 vstupovali a teď, za těch 14 let? No já se přiznám bez mučení, že jsem tehdy hlasoval ano, s nepříliš vysokým pocitem vnitřní jistoty, že činím dobře. Jeden z důvodů byl ten, že jsme měli o fungování Evropské unie málo informací a většinou se o ní hovořilo pozitivně. Čili jaksi prostor pro vlastní rozhodování byl zmenšen nedostatkem vlastních informací. My jsme do Evropské unie vstupovali v roce 2004 a od té doby, i když je to pouhých 14 let, tak Evropská unie se vyvinula, a to takým způsobem, že i staré země, které jsou další dobou členem, tak v nich lidé pozorují jaksi odklon od těch původních deklarovaných záměrů. Zejména v tom, že jednotlivým zemím jsou diktovány povinnosti, pravidla, omezení a současně je tendence k tomu, aby jednotlivým členským zemím, jednotlivým národním státům byly odebírány pravomoci a ty, jak si je snaha stěhovat do centra. Obávám se, že toto není žádný náhodný jev, ale že to od začátku byl záměr. A tento záměr je teprve v současné době realizován takovým způsobem, že to je nepřehlednutelné. My jsme se tehdy, když jsme tam vstupovali, tak takhle, já na rozdíl od vás jsem tomu nevěřil a přemlouval jsem lidi, aby hlasovali ne, sám jsem hlasoval proti vstupu do Evropské unie, ale zeptám se vás jinak. Všichni, s kým jsem se bavil, tak jsem říkal, my jsme vypadli z jednoho spolku, který nás odíral, RVHP, a polezeme do druhého. Vždyť je to přece jasné. Já jsem říkal, že jakmile se dáme do nějakého spolku, tak ten spolek musí získávat peníze na to, aby vůbec mohl sám fungovat. A podívejme se, dneska je úplně známo, kolik my tam musíme odvádět. Myslíte si, že ten zlom v té Evropské unii nastal po nepřijetí Evropské ústavy tou Lisabonskou smlouvou, kterou se Václav Klaus tak vehementně bránil podepsat? No, já bych ještě chtěl dodat, že já před tím, než jsme vstoupili do Evropské unie, tak jsem byl ministrem a i na ministerstvu zdravotnictví, ačkoliv zdravotnické zákony málo souvisí s evropskou legislativou, tak jsme usilovali o četné úpravy, které měly umožnit náš vstup do Evropské unie. Čili jsem přeci jen byl s těmi záměry do jisté míry seznámen, takže jsem o nich určitou představu měl. Nicméně za nejpodstatnější nepokládám to, že jsme povinni něco platit.
na druhé straně, co dostáváme. Jsou tady podstatnější problémy a to je zejména tedy to, že Evropská unie zasahuje do našeho hospodářství. Státy se zavazují k tomu, že nesmějí podporovat své hospodářství. To znamená, nesmějí se například snažit o to, aby rozvíjeli ty části průmyslu nebo služeb, které jsou perspektivní. Takže jsou jaksi odkázány na to, co jim Evropská unie dovolí. A to si myslím, že je největší problém. Další problém je, nesouvisí s Evropskou unií tak jednoznačně, ale to krásné heslo, že má docházet k volné výměně jaksi osob, služeb, zboží a kapitálu, vypadá na první pohled hezky, ta volnost, ta svoboda. Ovšem ta volnost znamená, že ten kapitál odchází od nás, zejména ve formě dividend. Od nás odcházejí odborníci, kteří tady získali kvalifikaci. K nám přichází zboží a služby, které vytlačují naše vlastní zboží a služby. Čili to je daleko horší než skutečnost, že něco máme platit. A jak jste hovořil o tom, že jsme v jednom spolku jak si měli své zkušenosti a vstupujeme do jiného spolku, takhle bych tomu nepřistupoval, protože spolek jak si a priori není něco špatného, naopak jak je to v té naší rakouské hymně, jak říkal Švejk, když se ruka k ruce vine, tak se dílo podaří. Čili spolky jsou obecně vzato užitečné, ale za předpokladu, že členové toho spolku mají rovná práva, rovné příležitosti. A toto bohužel není ten případ. Přesně tak. Teď se zeptám na žhavou současnost. Domníváte se, pane doktore, že je Evropská unie s nikým nevolenou Evropskou komisí v čele reformovatelná, a nebo se to musí rozpadnout, nebo z toho musíme odejít? Jak to vidíte vy? Samozřejmě každá organizace, každý organismus má v sobě zabudován nějaký genetický kód, na základě kterého funguje. A jestliže ten genetický kód je toho charakteru, že jaksi neumožňuje opravy chyb, tak ty chyby se vrší a organismus je jaksi odsouzen k zániku. Takže Evropská unie není v tomto výjimkou. A vzhledem k tomu, že neexistuje zpětná vazba, která by umožnila jaksi opravit to, co je v tom systému Evropské unie špatně, tak samozřejmě Evropská unie za těchto podmínek reformovatelná není. Něco jiného by například bylo, kdyby Evropský parlament měl svou vlastní jaksi zákonu iniciativu, že by mohl navrhovat zákony, no, a nejenom schvalovat to, co přijde z Evropské komise. V tom případě samozřejmě ty zákony za určitých podmínek by mohly mít takovou kvalitu, že by mohly vést ke změně fungování Evropské komise, ale tak tomu není. Čili pokud Evropská komise jaksi diktuje, co je možno a co není možno projednávat, tak je velmi omezená možnost nějakých pozitivních změn toho systému. Takže já se domnívám, že jsou dvě možnosti, buď to jaksi usilovat o rozklad Evropské unie, nebo počkat, až nastane sám, protože neexistuje žádná síla, která by mohla jaksi Evropskou unii změnit. Jedině, že by ty největší země se na tom dohodly, ale ty na tom mají ten nejmenší zájem, abych tak řekl, jejich představitelé. Ano, máte pravdu, ono i složení Evropského parlamentu teď bude menší, protože odejdou Britové, takže se o jejich asi 80 poslanců, nebo tak ten počet poslanců sníží, bude to přes 700 jich teď,
ale mají výhodu velké země, protože tam mají těch poslanců daleko víc, těch europoslanců. Česká republika tam má 21 a jsou tam menší státy ještě než jsme my, tak ty tam mají ještě míň. Nezdá se vám, pane doktore, a to je moje další otázka, že Evropská unie byla vytvořena jenom proto, aby Evropu ovládali největší státy a známe, že takový důležitější stát v Evropě je Německo, má nejvyšší ekonomiku, má snad čtvrtou nejvýkonnější ekonomiku na světě, takže se Evropská unie budovala jenom proto, aby nás v té Evropě ovládalo Německo? No, upřímně řečeno, toto nevím, protože původně se jednalo o jaksi usnadnění obchodu a jedním z motivů bylo, aby usnadnění obchodu zejména mezi těmi zeměmi, které dříve bývaly opakovaně ve válečných konfliktech, tak aby ten obchod jaksi brzdil tu tendenci vyřizovat vlastní vztahy nějakými vojenskými prostředky. Je ovšem přirozené, že pokud se dají dohromady země malé a velké, tak zpravidla ty velké trvají na tom, aby neměla každá země, abych tak řekl, jeden hlas, ale aby oni měli jaksi hlasů více, jak to přinejmenším odpovídá jejich velikosti. Ono to, co jste řekl, sice platí, ale ty malé země mají relativně více hlasů, než jak to odpovídá počtu jejich obyvatel. Takže třeba Malta by měla mít tak maximálně jeden hlas podle počtu obyvatel, ale má 4 hlasy a podobně. Takže určité vyrovnání jak si tam je ve prospěch těch malých zemí, ale to přesto nevede k podstatným změnám v poměru sil v Evropském parlamentu. My to vidíme teď sami na vlastní kůži, protože Evropská komise, podporovaná Vatikánem a papežem Františkem, tak vehementně podporuje vlnu imigrace především z Blízkého východu, ale hlavně z Afriky, protože tam těch imigrantů teď přibývá víc, nejvíc z Afričanů. A oni třeba Angela Merkelová prohlásila minulý týden, že aby ekonomiku udrželi Němci, tak potřebují 260 tisíc migrantů ročně. A přitom podle zpráv samotného německého ministerstva práce, tak pracuje jenom 0,14. Takhle projevilo zájem pracovat jenom 0,14% migrantů, kteří už jsou v Německu. Ti ostatní pobírají štědré dávky. Myslíte si, pane doktore, že tímto způsobem lze v Evropě i nadále do budoucna fungovat na úrovni národních suverénních států? A nebo ta smlouva Macron-Merklová znamená pokus o vytvoření takového superstátu s nadvládou teda těch dvou států? No, my už jsme tady historicky v minulosti ty snahy opakovaně měli. Myslím z té novější doby, z 20. století nebo i z 19. století, začátku 19. století. Je potřeba si uvědomit, že v Napoleonově armádě bojovalo více než polovinu těch jeho vojáků tvořili němečtí vojáci, čili v podstatě to byla síla jaksi německo-francouzská v době, kdy německá knížectví nebyla sjednocená, knížectví a království. Takže do určité míry Napoleon představoval podobnou sílu a zrovna tak Hitler v podstatě spoléhal na to, že bude jaksi podporován, i když sázel na německý národ, že bude podporován jaksi průmyslem a podařilo se mu dosáhnout podpory z celé řady zemí. Víme, že po boku
německé hitlerovské armády bojovaly další tedy armády evropských zemí. Takže ta snaha už tady byla, pokud se jedná tedy o ty vojenské akce, tento prostor vládnout, ta snaha tady asi bude vždycky a je vidět, že jestliže se tvrdilo, že Evropská unie zabrání válečným konfliktům, tak přece víme, že v době, kdy došlo k bombardování Jugoslávie, tak ty země, které bombardovaly Jugoslávii, tak byly jaksi členy Evropské unie. Takže to rozhodně jaksi ke klidu nevede. Navíc víme třeba o chronickém konfliktu staletí trvajícím mezi Tureckem a Řeckem, který je zřetelný na Kypru, rozděleném na řeckou a tureckou část, kdy Turecko v 70. letech jednostranně začalo okupovat severní část Kypru, a to i přesto, že jak Řecko, tak Turecko jsou členy Severoatlantického paktu. Takže rozhodně tím, když vznikají vojenské pakty, zejména pokud jsou takto nerovnoměrné z hlediska vlivů jednotlivých členů, tak to nemusí zaručovat žádný klid. Je to tak. Další takové téma, který bych od vás chtěl vědět. V současné době je mainstreamem, eurohujerským mainstreamem, mládež vymývána, jejich mozky vymývány tím, že všechno, co je vlastenecké, tak je to de facto neonacistické, nacionalistické v pejorativním slova smyslu, a jsou vychovávání takovému euroobčanovi. Já jsem se už sám setkal s lidmi, kteří tvrdí, mladými lidmi, kteří tvrdili, já nejsem Čech, nemám být na co hrdý, já jsem euroobčan, Evropan. Pane doktore, jak vy vidíte vlastně, řekl bych, smysl národa a té národní identity? Abych řekl, že pokud jednotlivci z té věkové kategorie mládeže takto reagují, tak je to nepochybný úspěch těch, kteří konstruují Evropskou unii a kteří směřují k tomu, aby se jednalo o unitární stát, a kteří se snaží bránit tomu, aby si jednotlivé národy zachovaly svoji identitu, protože přece k ovládnutí není nic navšího, když ovládáte naprosto neorganizovaný dav jednotlivců, zatímco jaksi pokud ovládáte nějakou skupinu pracovní, kde třeba existuje odborový svaz nebo nějaké struktury, o které ti lidé mohou opřít, tak je to samozřejmě pro to ovládání daleko obtížnější. Takže udělat z lidí jaksi anonymní jednotky je ideální stav. Pokud tomu chceme zabránit, tak je potřeba si uchovat identitu. Nemusí jít, když mluvíme dnes o národech, tak mluvit v Evropě o národech jaksi ve smyslu genetickém je naprostý nesmysl, neboť zejména ve střední Evropě všichni máme ve svých genech směsici jaksi nejrůznějších pranárodů, které procházely tímto územím a které se nutně mísily. To se týká i mě samotného. Mám vzadu předků, kteří měli německá jména a podobně. Takže má smysl hovořit o politickém národě, to znamená o lidech, kteří se hlásí k nějakému národu s tím, že chtějí respektovat zákony, které platí v tom národním státě, že se hlásí k jeho kultuře, k jeho tradicím i k těm nepsaným pravidlům, které jaksi zde platí a podobně. Jako pěkný příklad bych uvedl to, že když jsem se účastnil schůze pražské organizace SPD, tak tam přišli dva Vietnamci,
jeden asi 50-letý a druhý asi 20-letý a oba dva shodně vystoupili s tím, že oni jsou Češi vietnamského původu. To znamená, že oni si zachovali obě identity. Oni jsou lojální jaksi k tomu národu, který zde vytváří národní stát, cítí k němu nějakou sympatii, nějaký vztah pozitivní a současně nepřestávají být Vietnamci. Já si myslím, že to je ideální. Toto je opravdu kulturní obohacení, protože oni něco přinášejí nám a my jim jaksi umožňujeme, aby zde rozvíjeli svůj talent, aniž by nás teda nějakým způsobem ohrožovali. Takže v tomto smyslu je možno se dívat dnes na národy a pokládat je za užitečné zejména proto, že v rámci národů je možné udržovat užitečné tradice kulturní a vytvářet si systémy hodnot a podobně. Já jsem se taky setkával hodně s vietnamskými občany a taky říkali, že už mají české občanství. A na druhou stranu, když jsem se jich ptal, zdali tedy respektují, oni respektují zákony i zvyklosti země, kterou žijou, ale já jsem se jich ptal, jaký je teda jejich vztah k naší zemi, kde žijou, někteří už poměrně dlouho, a ke své původní zemi. A přišel jsem docela krásnou odpověď. Vždycky budu Vietnamcem, ale budu se prát za to, aby se tady v České republice, jejíž jsem členem občanem, jsme jako lidé měli dobře. A já si myslím, že takovýhle přístup, a ptám se vás, jestli máte stejný nebo jiný názor, takovýhle přístup podle mého názoru je asi jedině správný. Oni jsou Vietnamci, budou mít domov ve Vietnamu, ale žijí tady a budou se snažit o rozvoj našeho státu, dodržujíce všechny zákony a zvyklosti a tak dále. Samozřejmě v každé komunitě jsou takové ty procenta těch kriminálníků, to je všude, ale je to jiná komunita, jiná kultura a přitom, jestli pak jste někdy, pane doktore, viděl, a to je moje otázka, jestli pak jste viděl demonstrace proti Vietnamcům u nás v České republice? To jsem neviděl a ani jsem neviděl demonstrace Vietnamců za práva Vietnamců, protože oni prostě akceptují ta pravidla, která zde jsou. Přesně. Já se pamatuju, jak se hovořilo o tom, že až se tedy zavede elektronická evidence tržeb, takže Vietnamci na to nikdy nepřistoupí. No a Vietnamci, jak si ústy svých představitelů těch obchodních organizací oznámili, že pro ně to není problém a že na to samozřejmě přistoupí. A dneska, když si jdete koupit jeden rohlík do vietnamského obchodu, tak oni vám samozřejmě tu účtenku taky dají. No, i na ten jeden rohlík. Takže tam vůbec nedošlo k žádným problémům, i když se to předpokládalo. No, že předtím jako obchodníci využívali toho, řekněme, chaosu nebo jaksi možnosti něco kamuflovat, to je celkem samozřejmé, to je lidská přirozenost. A jakmile pravidlo vzniklo, tak oni nemají problém s tím ho dodržovat. Na rozdíl, a teď mluvím ke všem posluchačům z Prahy, od jiné komunity, která nedodržuje vůbec nic, kšeftuje s drogami, pod zraky policie, bylo o tom natočené takové dokumentární video. A těchto migrantů hrozí, že nám přibyde. Jak se díváte na tyto lidi, o kterých nikdo neví, protože policie nemá dneska možnost to nějak zjistit, neví o tom, měla by to být zřejmě práce BIS, ale ta radši se tady zabývá tím, že by se měly změnit osnovy dějepisu. Takže jak se díváte na tuto komunitu, co se sem k nám teďka
v podstatě nemůžeme říct valí, ale přichází. No já si myslím, že chybu je třeba hledat především u sebe. A v tomto případě, když hovoříme o nějakém celospolečenském problému, tak ji musíme hledat v naší společnosti. To, jak oni se chovají, je jejich přirozeností a nemůžeme od nich chtít, aby když nemají žádné uplatnění, aby se rozhodli zemřít hlady. Takže oni dělají to, čeho jsou schopni a co umějí. Takže věc je to naše chyba, že jsme umožnili, aby sem přišli lidé, kteří nebudou nacházet jinou formu uplatnění, než je něco, co je trestnou činností. Takže nemá cenu hledat chybu v nich, je to naše chyba. Měli jsme udělat všechno pro to, aby se sem nedostali a nemohli tady se takhle chovat. A jestliže tady už jsou, tak je potřeba k ním zasahovat jako k jakékoliv jiné komunitě. Ale jak si toto chování, jak si připisovat celé té komunitě, pokládám za nesprávné, ať už jde jakoukoliv komunitu, byť by takové chování bylo typické pro velkou většinu té komunity, protože tím diskriminujeme jedince, kteří mají upřímnou a někdy i velmi úspěšnou snahu se vyrovnat s nároky zdejší společnosti. Takže já například jsem se setkal jaksi s kosovskými Albánci, kteří se tady velmi dobře adaptovali, a setkal jsem se s kosovskými Albánci, kteří tady jaksi se živí nějakým nekalým způsobem. Takže jaksi obojí je možné a nemá smysl ten národ zavrhovat jako celek, ale pokud je velké riziko, že ti lidé se nebudou chovat náležitým způsobem, tak je sem nemáme vůbec pouštět a můžeme sem pouštět za předpokladu, že tady opravdu potřebujeme, ne jenom proto, že oni tady chtějí být, to za prvé, a za druhé je jaksi minimální riziko, že se budou podílet na trestné činnosti. Úplně vyloučit se to nedá, ale pokud někdo pilně pracoval v zahraničí, ovládá jazyk, tak a chce pracovat zde, tak je předpoklad, že i zde bude plně pracovat. Takže pouštět sem lidi, kteří bohužel nemají jiné uplatnění než nějaké primitivní zemědělství a neznají žádný jazyk a nemají hygienické návyky a mají jaksi řadu onemocnění, protože žijí v podmínkách, kde zdravotní péče je primitivní nebo žádná, tak sice nám těch lidí může být líto, ale to, jak máme projevovat solidaritu s nimi, rozhodně nemá vypadat tak, že sem budeme pouštět. Ale měli bychom udělat něco pro to, aby oni sami se o sebe dokázali postarat tak, aby jim bylo lépe, aby neměli tendenci sem přicházet. Ano, to je přesně to, co říkal prezident Miloš Zeman. Myslím, že byl první z evropských prezidentů nebo z prezidentů Evropské unie. Myslím, že to bylo na Maltě, nebo na Kypru, teď si nejsem jistý, na nějaké konferenci, že je zásadní chyba, abychom my sem přijímali tisíce a miliony těch migrantů s naprosto odlišnou kulturou, která vůbec není kompatibilní s evropskou kulturou a nikdy nebude. A z historie to máme vyzkoušené, ale aby se ty peníze, které se do nich cpou, tak aby se využili spíš na vybudování pracovních míst a infrastruktury u nich v domácích zemích. Pane doktore, já se osobně přiznám, že já jsem zásadní odpůrce pronikání islámu do Evropy. Mám z toho strach, protože z historie víme, jak to s těmi státy dopadlo. Jak se vy díváte na tu postupnou plíživou, ne kontrarevoluci, jak se říkalo v 68. a v 69., ale muslimizaci, islamizaci Evropy. To je, pro mě to je nepředstavitelné a nepřípustné. No ta islamizace probíhá od 7. století. Když se podíváme na mapu a víme, kde dnes vládne islám, ano, a kde začal, tak nemusíme ani příliš
mnoho vědět o tom, jakými cestami se šířil, ale prostě šířil se úspěšně. A když se podíváme, já myslím, že ten hlavní problém je v islámu samotném. Čili to není otázka nějaké zlé vůle jednotlivců, kteří se narodili do islámské společnosti a automaticky se od nich očekává, že budou jednat konformně s islámem a se zákonem šaria. To je v islámu samotném kódu. Problém je v tom, že islám je dokonalý. Korán je dokonalý, nedá se na něm nic měnit. Na rozdíl od jiných náboženství, která se vyvíjejí. Ano. Přece víme, že křesťanství se vyvíjí. Nikdo dnes z věřících, nebo neznám takové lidi, by se nehlásil k takovým jaksi drastickým aktivitám, které známe ze starého zákona, kde jaksi se běžně jaksi věnovali dcery k sexuálním aktivitám na usmíření nepřátel a podobné věci, nebo že někdo obětoval svého syna, aby někoho usmířil a podobně. Takové věci se nedějí, nevyvražďují se kmeny, které se nepodrobily, ale v islámu to vyvražďování kmenů, které se nepodrobily, jak si v Koránu je jasně zakotveno, každý si to může přečíst, není to nějakou chybou překladu, jak se nám někdo snaží namluvit, je to naprosto jasné, když si přečteme, že nějaký kmen odmítal přijmout islám a druhý den byli všichni mrtví. Tam se nedočteme, že byli pobyti, ale tak nějak je to divný, že by vznikla ze dne na den nějaká epidemie, ale tak nějak druhý den byli mrtví. Takže je vidět, jakým způsobem už má zakódován v sobě Korán a islám nesmiřitelnost vůči jinověrcům. Ta nesmiřitelnost vůči jinověrcům je u všech ideí, nicméně tento způsob je asi ten nejhorší, kdy se s postupem věků jaksi nemění, nepřizpůsobuje ten stav. Dneska si nikdo nedovolí se zeptat vzdělaného, inteligentního, věřícího člověka, jestli myslí vážně, že se teda Ježíš narodil paně. Jo, na to se dneska nikdo nezeptá, i když to jeden z, jaksi řekl bych, klíčových bodů víry. Nezeptá se na to prostě proto, že všichni jaksi víme, že to tak nějak jako není vhodné o tom hovořit, ale každý má právo jaksi se hlásit, k jaké víře chce. Kdežto ty věci v jejich doslovném znění v islámu platí. A všichni mají povinnost být dobří muslimové a být dobrý muslim znamená bezvýhradně přijímat ten tlak, který je na ně kladen. Jestliže někdo nesouhlasí s šířením islámu ohněm a mečem, tak je špatný muslim a je potřeba ho zlikvidovat. Přece víme, že nejvíc obětí muslimského fanatismu je právě mezi muslimy, kteří nejsou dostatečně, řekněme, zpřízněni s myšlenkou šíření islámu jakýmikoliv prostředky. Ano, vidíme to ale i na tom, jak se chovají. Už i tady u nás jsou případy napadení, protože podle Koránu, podle proroka Mohameda, jsou všichni nevěřící lidé podřadní, které mohou beztrestně zabíjet. A navíc to je úplně specificky postavený k ženám. Jak není od zahalená od hlavy k patě, tak je považována pro muslima za prostitutku a může si s ní dělat, co chce. Proto jsou ty útoky. Minulý týden jenom ze soboty na neděli bylo v 5 městech Německa zaznamenány vražedné útoky noži a byli zatím muslimové. Jo, ty migranti. Takže, pane doktore, jak se bránit tomu,
aby se to zaprvé nedostalo až k nám, když máme vládu, která podepsala panem Petříčkem a na doporučení pana Babiše, premiéra, globální pakt o uprchlících. On tady vykřikoval, pan premiér, že nepodepíše pakt o migraci, ale taktně pomlčel, že ty pakty jsou dva a ten druhý se podepsal v New Yorku. Takže teď k nám sem můžou oni, ty neziskovky, které na tom vydělávají ty peníze šílené, vozit migranty. Jak se tomu můžeme bránit? No, můžeme se tomu bránit tak, že od toho paktu je třeba odstoupit a nenaplňovat ho. To znamená jednat v rozporu jaksi s těmi závazky. Já vím, že to vypadá jako podivný návod, protože právě my jsme zvyklí, když za nás někdo něco rozhodne, tak se tím cítíme zavázáni. Ostatně vidíme, že u nás je takový zvyk, když někdo kritizuje českou vládu, tak říká, my jsme udělali to a to. Přitom ten, kdo ji kritizuje, se k ní nehlásí, ale říká my. To znamená, že lidé mají hluboce zakořeněno to, že je to naše vláda, byť jak se souhlasí s její činností, a lidé jsou jaksi a priori konformní s tím, co se děje. Ale to podle mého názoru není naše povinnost. Jsem přesvědčen, že máme jednat tak, že máme odporovat zlému a že to, co podepsali za nás, často podle průzkumu veřejného mínění proti mínění většiny, tak máme odmítat. Čili vyzývám k neposlušnosti v podstatě. A z hlediska státu je třeba s těmi, kteří jednají proti zákonu, postupovat k ním stejně tak, jako kdyby to byli naši občané, kteří jednají proti zákonu. Navíc ještě by tady měla jaksi platit zásada, že jaksi musí být deportováni, jestliže se tímto způsobem proviní. Ale to bohužel je praktický problém. Já jsem se setkal s případem cizince, který opakovaně jednal protizákonně, opakovaně byl vyhoštěn a nikdy neodjel. Možná, že tady dosud. Takže jako není to tak jednoduché se jich zbavit, proto je třeba trvat na tom, aby se sem vůbec nedostali. Pokud je možné od nich jaksi právě očekávat, že se budou chovat způsobem, který je pro naši komunitu nepřijatelný. Půjdeme teď do jiného ranku a to je, vy jste členem SPD, jestli se nemýlím. To se mýlíte, ale jako já se od SPD nedistancuji a rozhodně je možné, že do SPD vstoupím. Takhle já, protože jste hovořil o SPD, tak se, protože jsem předdedukoval. Já jsem kandidoval v senátních volbách za SPD. Ano, právě, to vím. A to proto, že program SPD je mi obsahově blízký. Samozřejmě na rozdíl od většiny lidí, kteří ke své škodě SPD hodnotí podle mínění novinářů mainstreamu, tak já se snažím se zamýšlet nad tím, co SPD reálně dělá a reálně deklaruje jako vlastní cíl. Tak a SPD prosazuje přímou demokracii. Ostatně my máme referendum zakotveno i v naší ústavě a ta ústava platí od 1.1.1993 a za celou tu dobu se nedokázal parlament, to znamená sněmovna ani senát a senát, shodnout na tom, aby naplnili tedy ústavu České republiky a schválili zákony o přímém, teda o referendu. SPD tohleto má ve svém programu. Jaký je, pane doktore, váš názor na přímou demokracii? Považujete ji za
jako to tvrdí o tom pan Marek Benda, za přežitek, anebo je to nejvyšší forma demokracie vůbec, když rozhodují lidé? No, u nás přímá demokracie funguje, to se dá říct, že by u nás nefungovala. Jestliže jsou volby do poslanecké sněmovny, tak všichni občané mají přímé rovné volební právo. Čili v tom okamžiku a ten den oni tedy uplatňují svoji rozhodovací pravomoc přímo. Ovšem, to je jenom ten den, druhý den, len tak jedná samozřejmě za ně a není záruka, že bude jednat tak, jak tedy sliboval v předvolebních materiálech. No to je právě taky ten... proběhla u nás referenda, jak si to je naplněna v tom smyslu, že referendum je u nás možné a proběhlo referendum o vstupu do Evropské unie. Ano, ale to byl speciální problém, zákon. Referendum musí být vyhlášeno. Prosím? Referendum o vstupu do Evropské unie, tak to proběhlo na základě jednorázového zákona přijatého sněmovnou. To znamená, to byl zákon jenom o tom referendu jednom. O vstupu přesně tak. Do Evropské unie. To znamená, problém je jaksi obecný zákon o referendu, ano, který by umožňoval lidem v určitém počtu, pokud by podpořili konání referenda, aby se referendum konalo. Podle mě je to velmi důležité. Na druhé straně, to bych předeslal, odmítám takové naivní představy, že referendem je možno řešit všechno a že je možno zrušit zastupitelskou demokracii. To rozhodně možné není. Můžeme potom hovořit o tom, proč to není možné, ale my tedy hovoříme o referendu. Je tedy tendence vyloučit z možnosti jaksi hlasovat v referendu o některých zásadních otázkách. Já jsem přesvědčen, že v referendu se má naopak hlasovat jenom o zásadních otázkách. A to zejména těch, které zavazují veškeré obyvatelstvo, které mají vliv na veškeré obyvatelstvo a které kde tedy obyvatelstvo pociťuje tu snahu to tímto způsobem řešit. A lidé nemohou být obcházeni, nesmějí být obcházeni ve svém právu se vyjadřovat přímo referendem za předpokladu, že se pro konání referenda vysloví dostatečný počet osob a že se shodnou na otázce, která má být položena, to musí být jaksi předem, a že to referendum potom bude závazné za předpokladu, že pro něj bude hlasovat nějaký počet oprávněných voličů. Za těchto podmínek to referendum by platit mělo a samozřejmě vtip je v tom, že ti, kteří odmítají referendum, tak hledají takové počty lidí, kteří by museli podpořit jaksi konání referenda, že je nepravděpodobné, že by mohlo tolik se najít a že případně chtějí, aby tu otázku formuloval někdo jaksi zhora, takovým způsobem, aby ta otázka, kdyby měla být naplněna, nemohla být ani závazná. Ne. Jako víme, že se ty otázky dají formulovat takovým způsobem, že jsou nenaplnitelné. A případně z rozhodování mají být vyloučeny předem otázky, které se týkají našich mezinárodních závazků. No to je přece naprosto absurdní, to jaksi nelze na to přistoupit. Čili jestliže občané byli dost dobří na to, aby souhlasili se vstupem do Evropské unie,
jsou zrovna tak dost dobří na to, aby mohli případně souhlasit s vystoupením z Evropské unie. Ale to už je na občanech, nebo mělo by být na občanech, jestliže chtějí v Evropské unii setrvat a jestliže ti, kteří si nepřejí, abychom byli v Evropské unii, je nedokáží přesvědčit, no tak v tom případě v té Evropské unii zůstaneme. A naopak. Víte, největší paradox, pane doktore, je, že ten senátorský klub, je to STAN, TOP 09 a tak, oni si říkají SEN, mám takový dojem, tak ten prohlásil, ten jeden senátor, mají 18 senátorů a v podstatě tito lidé s tímto smýšlením mají v senátu většinu, připočteme k tomu i sociální demokracii, tak ten prohlásil, že žádný návrh na obecné referendum Senát nepodpoří. A když, tak až bude 800 až milion lidí to referendum chtít. Já jsem se, když jsem to četl, vyjádření toho senátora, tak jsem se musel smát, protože ve druhém kole senátních voleb, posledních, co byly, tak bylo u voleb necelých 16% lidí. Takže necelých 16% lidí volilo senátory, který pobírají 6 let velice slušný odměny, ale aby lidé rozhodovali sami o sobě, tak tam nastávají to, jak jste ho to hovořil, nesmyslné čísla. Zeptám se vás, pane doktore, jak se díváte na Senát? No, já jsem přesvědčen o tom, že Senát může a nemusí existovat. V zemi musí existovat nějaká dělba moci takovým způsobem, aby moc nekontrolovala sebe samu, čili je možné, aby existoval dvoukomorový systém a je taky možné, aby dvoukomorový systém nebyl a byl systém jednokomorový. Čili Senát tady může a nemusí být. Pokud samozřejmě je Senát výhradně a jenom brzdou a pokud občané hlasují v tak malém počtu pro zvolení do Senátu, tak samozřejmě tím dávají najevo, že nevidí důvod k existenci Senátu. To samotné by ještě nemuselo být důvodem ke zrušení, protože to, že nevidí důvod, může být důsledkem toho, že jsou špatně informováni o skvělých výsledcích Senátu, ale to asi nebude ten problém. Čili Senát tady, jak říkám, být může a nemusí. Mně totiž ani nevadí to, že senátoři mají nějaké odměny. Pokud by byli vysoce užiteční, tak pochopitelně by si ty odměny zasloužili. A někteří ti senátoři možná vysoce užiteční jsou a dělají mnoho užitečné práce. I mezi poslanci je řada lidí, kteří jsou velmi pracovití a dělají věci, které jsou pozitivní a nepochybně si zaslouží jaksi odměnu, protože tam není žádná pracovní doba, žádné padlo. Vedle toho samozřejmě je řada poslanců, jejich jedinou kvalifikací je to, že umějí zvedat pravou ruku, jak se jim řekne, a někdy vlastní iniciativu žádnou neprojeví, protože toho ani nejsou schopni. Takže, ale to už je věcí těch politických stran a asi věcí aktivistů, aby na tyto skutečnosti poukazovali. Jestliže někdo má účast na hlasováních 40%, tak asi není na místě, aby byl členem tohoto sboru. Je jistě správné, že členové vlády by neměli být současně poslanci, měl by tedy existovat takový klouzavý mandát. Zdůrazňuje se, že to prosazují Piráti, ale prosazovalo to i SPD, čili to není žádný pirátský návrh, jaksi úplně nově vytvořený. Lidé často argumentují tím, že je nemorální, aby člověk bral dva platy, když nemůže řádně vykonávat dvě funkce. Tak tomu není. Já jsem byl současně ministr a poslanec a samozřejmě jsem bral jenom jeden plat. Jo. Měl jsem jako ministr 59 tisíc tehdy, že jo. Dneska ty platy jsou podstatně vyšší.
A když jsem přestal být ministrem a taky ministr, pokud je poslancem, tak nesmí být zařazen do žádného výboru, čili je takzvaným nezařazeným poslancem. Jo, to lidé takové detaily většinou nevědí, právě proto, aby nemohl tedy ovlivňovat z pozice exekutivy rozhodování zákonodárného sboru. On ho ovlivňuje stejně tím, že jako předkládá ty návrhy, ale už by neměl jako o nich sám také hlasovat. Že? Čili jakési zábrany tady existují, ale říkám, rozhodně je užitečné, když už hovoříme o tomto detailním problému, aby v okamžiku, kdy je někdo zvolen do poslanecké sněmovny a později je jmenován ministrem, ten moment, jak si opustil tu funkci poslance. A teď se zeptám... Není placen, ale ano, v podstatě nemůže ani vykonávat. Naprosto souhlasím s tím klouzavým mandátem. Já jsem o tom hovořil už leta letoucí, ale mám tady jeden problém, pane doktore. A to jsou ministři, kteří nebyli nikdy nikým zvoleni. Já se ptám, myslíte si, že to je správně, že může být ministr, který ho nikdy neprošel žádnými volbami, ani komunálními, mám teď na mysli pana Petříčka, ale i další, a nebo by ti ministři měli být zvoleni do poslanecké sněmovny a potom v rámci té vítězné strany nebo koaliční strany potom jmenování do těch funkcí s tím klouzavým mandátem. Jak se na to díváte, na tento problém? No, dívám se na to tak, že to tak prostě je, že ministr je úředník. Ministr je jaksi vrcholový činitel v nějakém rezortu, je to tedy státní úředník a u nás úředníky nevolíme, čili to, že nebyl nikdy nikým zvolen, není problém pro výkon funkce úředníka státního, čili takhle to vidím. Také jak si spousta odborníků nemá ani zájem se účastnit voleb, ale mohou se podílet na fungování exekutivy, tedy výkonné státní moci. Já s váma nemůžu souhlasit a hned vám řeknu, pane doktore, proč. Vyvrátím to, nebo můj názor spočívá na samotných slovech některých premiérů v průběhu let, kteří říkali, když jim bylo vyčítáno, že jmenovali do funkce ministra určitou osobu a že o tom rezortu, o tom problematice nemá vůbec žádné povědomí. Mám teď na mysli třeba paní Vlastu Parkánovou jako ministryně obrany. Ale to s tím přece vůbec nesouvisí. Momentik. Ona tomu nerozumí bez ohledu na to, jestli je nebo není zvolena. A naopak řada lidí může být zvolena a mohou být naprosto nekompetentní ve funkci ministra. Vy odpovídáte na první, to, ale já jsem chtěl říct jinou věc. Tehdejší premiér prohlašoval, že ministr nemusí být odborník, není úředník, ale politik. Že ministr dělá manažerskou politickou funkci na tom kterém ministerstvu. Takže v podstatě, já se omlouvám, jsem si nevypnul zvuku telefonu, takže v podstatě ti lidé se stanou, pane doktore, politiky, aniž by byli zvoleni, na rozdíl od ministrů, poslanců. Proto já se domnívám, že by neměli být ministry lidi, kteří neprošli žádnými volbami. To je můj názor. Ale můžeme se... Já myslím, že tady trošku diskutujeme spíš o pojmech a jejich definici, než o věcném problému. Ano, asi jo. Protože můžeme říci, že ministr je politik a že není úředník, nebo že je úředník a není politik. To je nepodstatné, tím se nemění nic na obsahu jeho činnosti. Je fakt, že ministr je úředník a současně je fakt, že většina lidí ho vnímá jako politika. Ale je to politik, který byl do funkce jmenován,
nebyl tam zvolen a byl tam jmenován prostě někým, kdo zvolen byl, nebo jehož funkce je výsledkem voleb. Výsledkem prostě vůle ve volbách projevné. Takže v tomhle bych jaksi opravdu problém neviděl. Horší je to s tou kompetencí, jak jste o tom hovořil. Tam s váma naprosto souhlasím. Je pravda, že mnoho lidí, kteří jsou odborně kompetentní, se lžou v té funkci, protože nejsou dobrými manažery. A občas se vyskytne i někdo, kdo je dobrý manažer a není odborník a přesto dokáže ten rezort řídit s uspokojivými výsledky. Ale pochopitelně optimální by bylo, kdyby to byl člověk, který má vedle toho, že je odborník, také zkušenosti jaksi s řízením nějaké skupiny lidí v nějaké vedoucí funkci po nějakou dobu, aby se osvědčilo tedy, že tedy dokáže zvládnout ty požadavky na něj kladené. Poslední před přestávkou otázka. Poslanec, dlouholetý poslanec, je tam od 18 let, Marek Benda, prohlásil, že jeho největší chybou bylo za dobu jeho poslancování, že zvedl ruku pro zákon o přímé volbě prezidenta. Jak se díváte na přímou volbu prezidenta? Občané, voliči to přivítali, protože jsou to je referendum a mnoho politiků, hlavně ze stran, které si dělali čáku, že by mohli mít prezidenta, ono to nevychází, tak teď toho litují. Tak jak vy se díváte na přímou volbu prezidenta? Tak zákonodárný sbor byl jaksi veřejným míněním k přijetí přímé volby prezidenta dnucen. Domnívali se, že to tedy nějak ustojí a nějakým způsobem zmanipulují. Pokud u nás existuje funkce prezidenta a i o tom jsou pochybnosti, zda je to nutné a jsou země, kde to v podstatě taková funkce není, tak pokud u nás nebo současně jako ve Francii prezident je současně vlastně předsedou nebo předsedá vládě, ano. Tak pokud máme prezidenta tak, jak je to tradicí v České republice, tak podle mého názoru má být přímo volen, přestože to není tradicí, prostě proto, aby měl mezi lidmi větší autoritu a aby oni měli pocit, že je tam z jejich rozhodnutí. Pochopitelně, že tím, když necháte rozhodovat někoho jiného místo sebe, tak jak si přicházíte o možnost ovlivňovat věci. Podstata politiky je ovlivňování věcí. Takže to, že politici jako velmi neradi se vzdávají své rozhodovací pravomoci, je pochopitelné. Nicméně to neznamená, že by měli mít právo na to si ponechat rozhodovací pravomoci tam, kde by jim náležet neměla. Takže byste pro přímou volbu prezidenta? Já jsem pro přímou volbu prezidenta, pokud u nás máme funkci prezidenta, s tím, že to má být jaksi hlava státu, tak proto, aby ta funkce měla větší váhu, tak ona upřímně řečeno možná zpočátku byla tak nějak jaksi deklarováno, že budeme mít prezidenta v roce 1918, jaksi to bylo rozhodnutí ad personam pro Tomáše Garrigua Masaryka, ale pokud tedy máme prezidenta, tak by měl být volen přímou volbou. Dobrý, děkuji. Pane doktore, dáme si teď do 8:45 přestávku a já pustím nějakou muziku k tomu. A vážení přátelé, vy můžete od teďka už psát dotazy na pana Ivana Davida na telefonu 731 720 756 a od 8:45 i přímo do vysílání volat. Takže my si teď dáme, pane doktore, tu 8:45 přestávky. Ano. Je po přestávce a já volám pana doktora Ivana Davida, slyšíme se? Ano, jsem připraven. Ještě jednou, pane doktore, dobrý večer. Dobrý večer. A jenom připomínka vám, vážení posluchači, ještě jednou na telefonu 731 720 756 můžete psát SMSky a volat přímo do vysílání.
Ale než se tak stane, pane doktore, mám pro vás nebo na vás jednu další otázku. Nejbližší volby, které se teďka blíží, budou volby právě do zmiňovaného Evropského parlamentu. O hlasy voličů se budou ucházet i lidé, kteří v minulém volebním období hlasovali proti České republice, například pro sankce za to, když nebudeme o něch 250 tisíc euro za nepřijatého migranta. A třeba paní Jourová, pan Telička nebo pan Štětina a další. Co říkáte těmto europoslancům, kteří hlasovali v podstatě proti zájmům vlastní země? No tak oni se cítí být vyslanci Evropské unie v České republice a nikoli naopak. Vyslanci v tom jaksi nejobecnějším smyslu. Pokud se jedná o paní inženýrku Jourovou, tak ta je tedy komisařkou, čili ti ostatní, o kterých jste hovořil, jsou europoslanci, tak ona to má přímo v popisu práce, že v Evropské komisi musí zastávat celoevropské zájmy. To ještě neznamená, že by nás mělo uspokojovat, že zastává celoevropské zájmy podle jaksi různých pravidel, které si v současné době Evropská komise nastavila. Jinak ti poslanci, kteří jaksi hlasovali proti našim zájmům, nebo tak, že to Českou republiku poškozuje, no tak by to jaksi největší míře měla být veřejnost informována o těchto jejich aktivitách a veřejnost je pak může buď to podpořit, anebo naopak nepodpořit. Ono to je vůbec... Jsou lidé, kterým se určitě líbí, že Česká republika je omezena, i když se to zdá být perverzní. Ono, ještě jedna věc taková, ale k tomu se dostanu. Teď bych chtěl jenom se zeptat na jinou věc. Co říkáte tomu, že něco jiného tvrdí premiér a předseda hnutí ANO Andrej Babiš a jinak hlasují všichni jeho poslanci, kteří tam se nacházeli v tom Evropském parlamentu? Mně to připadá, že oni dostanou příkaz, jak mají správně proevropsky hlasovat a chovat se, ale v rámci PR obrazu v zemi, pan premiér musí hovořit tak, aby si získával preference a body. Jak to vidíte, tenhle ten rozpor, pane doktore? No, to je politika v tom nejhorším slova smyslu, samozřejmě. Takhle politici jednají, protože to je výhodné. Jak si můžeme to pochopit, ale těžko to můžeme vnímat jako morálně ospravedlnitelné. A přesto má hnutí ANO stále veliké, ohromné preference. Většina občanů, kteří chodí k volbám, tak se o politiku zajímají jenom velmi povrchně. A tady bych snad připomněl výrok ministerského předsedy Churchilla, který řekl mezi četnými bonmoty také je to, že nejlepší argument proti demokracii je pětiminutový rozhovor s voličem nebo s průměrným voličem. Průměrným voličem, ano. Prostě zní to cynicky, ale když někdy konfrontování s představami a názory lidí, kteří by rádi zásadním způsobem ovlivňovali, tak můžeme být zděšeni z toho, jak povrchní ty názory jsou. Řada lidí má informace, nelze se tomu divit, protože jen velmi málo lidí je tak aktivních, že si sami vyhledávají informace, takže většinou mají doma vytrvale zapnutou televizi, uvařit kafe a jdou kon ty obrazovky, tak tam zaslechnou něco a to jsou ty informace, které oni mají. Nebo co jim tak kdo řekne, nebo co zaslechnou
v obchodě nebo v práci, tak podle toho se řídí. Takže jako samozřejmě, že mají právo se podílet na rozhodování z titulu toho, že jsou občany, ale podle mého názoru by měli mít také povinnost, aby se rozhodovali odpovědně, se více zajímat o to, co se reálně děje. A ty informace by jim taky měly být nabízeny v nějaké vyvážené formě. Samozřejmě, že ti, kteří dnes ovládají mainstreamová média, tak nemají zájem o jak si vyváženě nabízet informace. Oni přece neovládli ta média, nekoupili si je, nebo je neovládli ta takzvaná veřejnoprávní proto, aby tam i vyváženě informovali. Oni je ovládli proto, aby je mohli informovat ve prospěch těch, kteří je tam dosadili. Je to pravda, protože taková propaganda se nedělala ani za minulého režimu. Další otázka na vás. Co by měl znát a člověk, který by chtěl být europoslancem, tedy kandidát? Takové základní nějaké věci, které by ten člověk měl umět znát podle vás? No tak podle mého názoru by to měl být člověk, který má zkušenosti s politikou, ať jak si tomu rozumíme jakkoliv. Neměl by být tedy naivní, neměl by mít jaksi představu, že lze činit to, co činit nelze, co nemůže mít úspěch a co, na čem se jenom ztrácí energie. Měl by to být člověk, který by se vyznal v nějakém oboru lidské činnosti, kterouž to znalost může v Evropském parlamentu uplatnit, a měl by to být samozřejmě člověk, který má důvěru voličů, nebo především těch, kteří ho tam nominovali, to je podmínka, ale také má mít věci, která mu umožní získat důvěru voličů. A měl by samozřejmě znát, jak fungují struktury Evropské unie, jaké mají kompetence, jakým způsobem je možné se stát jaksi členem Europarlamentu, Evropské komise, Rady Evropy a tak dále a tak dále. Máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Tak nějak. Počkejte, ono mi to nějak nejde slyšet. Tak teďka snad uslyšíme se. Já vás ale neslyším vůbec. Ne, ne, neslyším. Jestli tady mi to nějak zlobí, já se podívám, jestli to ne... Tak, teď zkuste. Ne, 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 není nás slyšet. Není vás slyšet. Takže to se je mi líto, nějak se mi to tady pokazilo, ten telefon. Tak jedině SMS-kou, omlouvám se. Vůbec vás neslyšíme. Tak... Nevím, co se to tady s tím stalo, protože mi to včera normálně chodilo. Tak já vemu zatím SMS-ku, pane doktore. My se slyšíme dobře. Ano. Dobrý večer. Ano, já si myslím, že čím dříve se naučíme bez těch všelikých podmínek s referendem pracovat, tím blíže budeme té opravdové demokracii. Nebojíme se toho, nehledejme pořád nějaké ale. Právě tím se vyhneme totálnímu zdecimování našeho obyvatelstva, které už je bohužel na nejlepší cestě k této metě i díky stupiditám v televizích například. Jak to, že ti Švýcaři tak dokonale to ovládají a vše tam i díky praktikovaným referendům funguje. My se stále nedokážeme rozhoupat. Musíme přestat poslouchat ty věčné našeptávače, že to nejde. Vše v životě lidském jde, když se chce. Vše dobré, píše Marian K. ze Severní Moravy. Tak co k tomu byste řekl, pane doktore? No, samozřejmě, že lidé často ztrácejí trpělivost, když vidí, že některá jednání politiků trvají jaksi neuměrně dlouho, že jsou protahována, že se hledají různé cesty, jak zabránit přijetí řešení. Dělá se to třeba tak, že ten zákon takzvaně zůstane zaparkován, to znamená, že ho někdo navrhne v průběhu toho čtyřletého období fungování poslanecké sněmovny a
organizační výbor ho nikdy nepředloží k plénu k projednávání. Že jo? To je jedna z možných cest. Druhá cesta, jak tomu zabránit, je cesta pozměňovacích návrhů, že se přijímají takové pozměňovací návrhy, které jsou nepřijatelné. Jo? Čili v tomto případě politické strany, bohužel tedy i sociální demokracie, již jsem byl mnoho let členem, se postavila k zákonu o referendu tak, že oni nejsou sice proti, ale že musí být 800 tisíc lidí, musí jaksi souhlasit s tím, aby se referendum konalo, což je teda docela spolehlivá brzda, aby se mohlo konat, protože to je příliš vysoký počet na počet našich voličů a že to referendum by nemělo být a podobně. A že je nepřípustné, aby se hlasovalo o základních otázkách směřování země, jako je členství v Severoatlantickém paktu v Evropské unii a podobně, nebo o trestu smrti a tak dále. Takže když jsou přijaty takové podmínky, tak samozřejmě ta strana, která jak si ten zákon protlačuje, tak ho jak si nepodpoří za takovýchto podmínek, protože by byl přijat zákon, který by byl platný, který by byl účinný, ale který by byl jaksi v praxi neuplatnitelný. Takže to je ten způsob, jak dosáhnout toho, aby ten zákon nefungoval. A jako tak nějak jsem měl pocit, že ten posluchač má dojem, že by lidé nějak měli si referendum zorganizovat sami a neměli by se ohlížet na to, že ten zákon stále nebyl přijat. No, to nejde. To samozřejmě takové tendence lidé mají, ale prostě ten zákon musí být přijat, aby byl závazný, aby bylo možné, jak si toto případně bude tím referendem určeno, aby se dalo jak si prosazovat, protože jinak by to nebylo o co opřít. A nemyslím si, že označovat jak si tu přímou formu demokracie jako referendum, jako za jedinou formu demokracie, není správné, protože zastupitelská demokracie je také forma. Ale jak už jsem řekl, podle mého názoru, zejména ty klíčové otázky by měla mít veřejnost možnost prosazovat prostřednictvím referenda. Ne nějaké nepodstatné, jak se bude jmenovat, která ulice nebo kde bude stanice autobusu, jako je to u těch místních referend, která existují. Ale v těch celostátních referendech by to měla být právě zásadní rozhodnutí. Ano, jako to mají třeba ve Švýcarsku, protože Švýcaři v referendum odmítli členství v NATO, ale zároveň v dalším referendum celošvýcarském souhlasili s tím, že by byly jako přidružená výroba nebo přidružený stát se stejnými podmínkami. A tady tam to jde, tady to nejde. O tom konec konců píše i ten pán v tom SMS-ce. Tady další dotaz. Dobrý večer. Pane Davide, vy jste řekl krásnou a oprášil geniální věc. Občanská neposlušnost. On ten termín kdysi použil i Havel, ale proč ne? Tak to já to cítím s naším členstvím v NATO. Pro mne to nejsou vůbec žádní spojenci. Je to cesta momentálně možného. My Češi jsme takový. Hoď po nás kamenem, my po tobě chlebem. Zdravím velice oba, Petr z D. Petr S. z D. Takže o té občanské neposlušnosti? No tak pokud se jedná o občanskou neposlušnost, je to krajní forma jaksi vyjádření nesouhlasu s politikou, s politikou vlády, ale může to být i nesouhlas s politikou například radnice a podobně. To znamená, že jsou respektována jaksi ta pravidla, která byla přijata a jedná se systematicky proti ním. A když jaksi nebere vážně
velký počet lidí, tak je velmi obtížné proti tomu zasáhnout. V tom je kouzlo té možné účinnosti občanské neposlušnosti. Nějak to uplatňovat v souvislosti s členstvím v Severoatlantickém paktu, to tedy opravdu nevím, jak by se to dalo udělat. Protože to se týká obrany schopnosti, týká se to armády. No a lidé, kteří jsou ve služebním poměru, tak ty tedy už vůbec si nemohou dělat, co chtějí, protože oni se vstupem do služebního poměru a do těch ozbrojených složek zavazují, že budou jednat podle rozkazu. No. Čili oni samozřejmě taky mohou uplatňovat jakousi občanskou neposlušnost, ale má to samozřejmě ten důsledek, že pak nemohou být v těch strukturách, no, protože neplní ty závazky, kterým se zavázali. Takže zrovna v této oblasti to lze činit docela obtížně. Zeptám se, jaký máte názor? Demonstrovat. Prosím? Jaký máte? Takže je možné demonstrovat. Jistě, no, demonstrovat je možné, prosím. Ano. Ale já jsem se chtěl zeptat ještě na jednu věc, pane doktore. Jaký máte názor na to, že se tady v České republice objevují domobrany? Oni se ty lidé sami od sebe sdružují a nejsou ozbrojení. Jsou to zkrátka lidé, kteří o sobě vědí a kdyby bylo potřeba, tak by se svolali a něčemu špatnému by zabránili. Jak se díváte na domobrany, na rozdíl třeba od zásadně odmítá náš establishment, tak jako domobranu. Tak jak se na to díváte vy? Tak domobrana může být buď organizovaná podle zákona, nebo může být ilegální samozřejmě. A i ta ilegální může být respektována, pokud se to účastní mnoho lidí a mají velkou autoritu, protože je obtížné proti ním zasáhnout. Když se ve Spojených státech zemědělci rozhodli, kteří tam jsou běžně ozbrojeni, že nebudou jednat podle zákona, ale budou jednat v rozporu se zákonem, no tak bylo velmi obtížné proti ním zasáhnout. Představa, že při policejním zásahu jaksi zahyne 128 příslušníků domobrany a 59 policistů je asi těžko přijatelná pro někoho, kdo o takovém zásahu rozhoduje. Čili je to vždycky otázka té síly, ale samozřejmě já si myslím, že by měla existovat nějaká legální forma domobrany, která by byla vnímána jaksi širokou veřejností jako jakási záložní vojenská struktura nebo polovojenská struktura pro případ krizové situace. To jistě ano, ale jak si ta domobrana, kterou by si mohl trošku, to je trošku problém, protože to samozřejmě hrozí tím, že budou existovat nějaké akce, jo, protože my nevíme, jestli v té domobraně budou lidé s holými lebkami a s cílem, jak si vybít nějakou skupinu obyvatelstva nebo podobně. Jo. Čili jako sami sebe nazvat domobranou mohou i lidé, kteří nemají úmysly, které by byly přijatelné pro většinu obyvatelstva. Takže nějaká forma domobrany, jako civilní zálohy a podobně, jako má ve státě existovat pro případ nějakých havárií nebo pro případ i cizího vojenského zásahu, že může plnit některé funkce. Existují tady takový svazek českoslovenští vojáci v záloze za mír, kde se vylučuje, aby tam byly podobné individua, o kterých jste hovořil. Oni mají velice přísné podmínky a snažili se jednat o své, a jsou to většinou tedy vojáci, kteří prošli braným výcvikem, mají zkušenosti, je tam mezi tím hodně vysloužilých vysokých důstojníků i podůstojníků a vojínů.
A oni nabízeli jednání s ministerstvem obrany, a že by mohly být přesně to, co jste říkal, jakási vojenská záloha pro případ potřeby. Jenomže ministerstvo obrany s nimi vůbec nechce jednat a navíc je považuje za nepřátelské organizace. Já to nechápu. A co, jak to vidíte vy, proč by nemohli tyto vojáky, kteří byli mnohdy tam celá léta, proč by nemohli spolupracovat a začlenit je do nějakého plánu při těch katastrofách nebo nepředvídatelných událostech? Proč oni to odmítají tomu ministerstvu? Jak to vidíte vy? Oni to pochopitelně odmítají, protože v tom vidí jaksi potenciální paralelní strukturu, která by mohla konkurovat těm strukturám oficiálním a mohla by se jim jaksi vymknout z rukou. Čili jaksi ne, že by se mi to líbilo, ale já jaksi chápu svých aktivního nezájmu o to, aby takové struktury vznikly. Oni tedy jsou, ale nejsou oficiální. No, pochopitelně, jak jsem už o tom hovořil, kdo má nějakou moc, tak má zájem, moc je síla, má a brání to, co by ohrožovalo to, že si tu moc udrží. Takže tady pochopitelně by hrozilo riziko, že takové struktury získají velkou popularitu a mohly by třeba vyvolat nějaké akce, které by nemusely být pochutí těm, kteří jsou právě držiteli moci. Takže tomu se brání nakonec jako každý stát, který je toho schopen se tomu bránit. Ale zase občané mají právo a měli by mít příležitost se bránit tomu, aby stát jednal v rozporu s jejich zájmy. To je příklad podle mého stále reálnější hrozby vyvolání války, která může vzniknout i nějakým na základě nahodilého konfliktu a nahodilého jaksi vyhodnocení z pocitu ohrožení jedné nebo druhé strany, která může se zúčastnit toho konfliktu. Takže nemůžeme vyloučit, že někdo zachytí na radaru něco, co bude identifikovat jako nálet z druhé strany a spustí vlastní nálet. Že? Takže takové případy už se staly. Takže bohužel tím, že na hranicích s Ruskem jaksi ze strany ruského zahraničí je koncentrována značná síla, tak samozřejmě i Rusko koncentruje značnou sílu vojenskou na své straně a tím narůstá riziko, že může dojít k nahodilému konfliktu s jaksi s nevratnými naprosto katastrofálními následky. Takže já si myslím, že bychom se měli v maximální míře chovat odpovědně, vyhýbat se riziku. A za Českou republiku si myslím, že bychom neměli strpět žádné cizí základny na našem území. Argumenty, že základny české armády jsou základnami NATO a proto by nevadilo, kdyby tady byly i zahraniční základny NATO, takové argumenty jsou nepřijatelné. Prostě na našem území má co dělat jenom naše armáda. A neměly by tady probíhat žádné přípravy na bojové akce, žádné zpevňování mostů a silnic, protože Němci mají daleko těžší tanky. Prostě německá armáda na tomto území nemá co dělat a má chránit vlastní území na svém území a ne se připravovat na válečný konflikt, kde si v zahraničí, kde tedy nemá jaksi oprávnění zasahovat proti zájmům jiných států. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pane Kapole a pane Davide. Domnívá se pan David, že je v pořádku, že se na ministra nevztahuje služební zákon, když to na kdejakého řadového úředníka jeho ministerstva ano?
a neměl by mít přímo volený prezident také větší pravomoce, než má dosud. Děkuji za zajímavou debatu a hezký večer, JR Praha. No tak panu JR bych řekl, že celkem je logické, že přímo volený prezident by nejsem ústavní právník a jaksi znalec systému ústav, abych mohl hodnotit, jaké by byly jaksi přiměřené další kompetence prezidenta, aby mohl řádně vykonávat svoji funkci, tak jak se to od něj očekává v rámci tedy větších kompetencí. Můžete mi připomenout tu první část té otázky? Proč se nevztahuje na ministra služební zákon jako na úředníka? Protože ministra přímo jmenuje prezident na návrh jaksi designovaného předsedy vlády, čili samozřejmě je nesmysl, aby tedy takový člověk nejdříve se zúčastnil nějakého výběrového řízení, protože kdo má co mluvit do výběru ministra, kdo jiný tedy než ten premiér. Jo? Čili to už bychom se dostali do opravdu bizarní situace. Já vám řeknu něco, co asi mnoho lidí nepochopí a bude vnímat jako podivné z mé strany. Já jsem odpůrcem služebního zákona, zejména tak, jak byl přijat. A to z toho důvodu, že jsem přesvědčen, že jmenovaný ministr má mít právo vybrat své spolupracovníky. A představa, že někdo je dosazen na ministerstvo jako ministr, jmenován prezidentem a pak tam nemůže nic dělat, protože ti úředníci ho nerespektují a jsou nezaměnitelní. Ta představa je děsivá. Já jsem vykonával funkci ministra a řada vysokých úředníků se tam chovala tak, že vysloveně, úmyslně, zřetelně a nepokrytě škodili tomu záměru, který jsem jako ministr se snažil prosadit. Takže spolupráce tam byla nemožná. No a tehdy bylo možné se jich zbavit, i když dnes to tedy není možné vůbec. Pokud někdo zná ten geniální britský seriál ministře, tak tam už takový systém existuje, čili ministr je jenom taková figurka a vlastně ti úředníci, kteří jsou nevyhoditelní, tak si, ale podle mého názoru tím padá vliv veřejnosti na politiku, protože volený představitel, to znamená předseda vítězné politické strany, když je nominován předsedou vlády, sice jmenuje ministry, ale ti nejsou schopni dělat to, co dělat chtějí a tím tedy uplatnit to, co slibovali před volbami, protože na ministerstvech sedí lidé, kteří kroky v žoldu naprosto jiných zájmů. Často ti lidé tam byli nominováni různými lobbystickými skupinami, aby zajišťovali různé jaksi jejich obchodní zájmy a podobně, nebo aby brzdili různé projekty, které byly jaksi v jejich neprospěch, aby bránili jaksi kontrole činnosti orgánů, které měly být kontrolovány a tak podobně. Jo, čili jako typický příklad zjistil jsem, že ředitel investičního odboru si investice řídí zcela sám a není vůbec ochoten ani ministrovi sdělit, jaké investice a jak si jsou připraveny a tak dále a jak si ve spolupráci s různými stavebními firmami připravovali zakázky za státní peníze a jsem se do toho snažil vstoupit, tak on prostě nějak to nerespektoval, tak jsem ho odvolal z funkce a pak jsem zjistil,
že on je sice odvolaný z funkce, ale já jsem ho neustále na těch chodbách na ministerstvu potkával, on tam pořád byl, on tam pořád obcházel ty kanceláře, pořád tam zajišťoval pro ty firmy jako lobbysta další zájmy, čili on fungoval i nadále, byť byl odvolán z funkce. Jo, čili to bylo v době, kdy tedy na ministerstvo bylo velmi snadné vstoupit, neboť tam nebyly ty rámy a nemusel se nikdo víceméně legitimovat. Každý, kdo tam přišel, si šel kam chtěl. A víceméně ve vrátnici byli vrátní pro parádu, nepředstavovali žádný filtr. Takže prostě to fungovalo tímto způsobem. To snad každý soudný člověk uzná, že takhle to nelze. A pokud se očekává od ministra, že bude něco konat a přitom mu není dána možnost, aby se obklopil lidmi, kteří budou to, co ministr hodlá konat, jak si ochotni akceptovat, takže takhle prostě to fungovat nemůže. Pak ti, kteří jsou v těch výběrových komisích, tak v podstatě rozhodují o tom, jaká bude politika státu, a to jsou lidé, které nikdo nevolil. No, to jsou lidé nominovaní někým a ty nominují někoho, kdo pracuje v něčí zájmy, a ty demokraticky volené struktury na to nemají žádný vliv. Takže to je potřeba si uvědomit. Ta snaha zabránit odvolávání pracovníků ministerstev je ze strany Evropské unie logická, protože oni mají představu zcela evidentně takového feudálního fungování Evropy, kdy na vrcholu je několik oligarchů, pak je jejich úřednictvo a pak je jaksi lid, který není nijak organizován, nikam nepatří a je vůči němu možno tedy uplatňovat zvůli. Jo, čili takhle má vypadat ta cílová struktura evidentně, na které se pracuje, a ti úředníci, kteří jsou neodvolatelní, jsou zcela jasnou součástí takhle vytvářené struktury, jaksi pro ně ideální budoucí Evropy. Čili samozřejmě, že není možné úředníky odvolávat bezdůvodně, je vždy třeba to odůvodnit, ale není možné, aby byli neodvolatelní, tak jak v podstatě k tomu směřuje současný zákon. Ano, to je problém, já o tom vím. Tady další dotaz, že si pan posluchač vzpomněl na váš vtipný článek na Nové republice o tom, že Drahoš se jmenoval prezidentem a bohužel téhož dne večer Zeman uznal tu loutku ve Venezuele. To jsou paradoxy, píše Petr D. Tak co na to říkáte, že jste předzaujal stanovisko naší vlády? No, nebylo to tak, jako bylo to obráceně v časovém pořadí. Čili já, než jsem se jaksi dozvěděl, že pan prezident se rozhodl podpořit někoho, kdo sám sebe jaksi prohlásil prezidentem, tak jsem na to reagoval, takže kdyby takto se skutečně postupovalo i jinde, takže by třeba i ti neúspěšní kandidáti na prezidenta mohli s něčí podporou se prohlásit i prezidenty. Pan prezident argumentoval tím, že takový vývoj předpokládá venezuelská ústava, ale četl jsem články, které vypadaly věrohodně, že venezuelská ústava umožňuje, aby se prohlásil předseda parlamentu prezidentem, ale za podmínek, které v tomto případě nebyly splněny. Ano, my jsme tady včera s docentem Valenčíkem, teda konkrétně docent Valenčík, který citoval ty články ústavy, na kterých se odvolával Maduro, a nic takového tam nebylo. Teda Guaido, takže ten Guaido je pučista podporovaný s těmi státy, který tam chtějí vydrancovat Venezuelu. Tady jenom připomínka posluchači Jaroslava, že pokud se jedná o Jourovou, Teličku, Štětinovi a dalších, kteří hlasovali proti nás, takže jsou
že jsou zaprodanci za jidášský groš, kteří zdrazují naši republiku. Takže asi si myslím, že k tomu nedá se co říct, ale nicméně prosím o vaši reakci. No tak já nerad používám takový výrazu, ale jak si věcně s tím souhlasím. Tady mám docela zajímavou SMS-ku, že dobrý večer, pane Kapali, vašemu hostu i všem posluchačům Svobodného rádia. Zrovna jsem zachytil zajímavou zprávu na Facebooku, navíc z odnesou. To nevím, to je Jana Masaryka, prý zavraždili britské tajné služby podle poradce Václava Havla a je to tady i odkaz na ten internet. Tak já nevím, jestli se o tom budeme nějakým způsobem bavit. Já jsem tady o tom měl hodinový pořad. Těch spekulací kolem smrti Jana Masaryka existuje spousta, jako do dneška to není vyřešeno. Když tedy budeme upřímní, tak žádná z těch hypotéz nebyla bezvýhradně a zcela jasně potvrzená. No a v takových případech, kdy dojde k atentátu, k zavraždění politika, tak vždycky je třeba si klást otázku, komu to slouží. A nemusíme hledat jak si tu odpověď, která se automaticky nabízí, protože sloužit to může jako i proti současné vládě, jako tehdejší vládě, která samozřejmě okamžitě podezřela z toho, že jak si tu vraždu zorganizovala. Čili já toto pokládám za hypotézu, která není nesmyslná, ale samozřejmě taky asi není dokázaná. Samozřejmě já jsem přesvědčený o tom, že se pravdu, skutečnou pravdu asi nikdy nedozvíme. Nicméně z logiky věci a z indicí vyplývá, že jestliže Jan Masaryk byl jediný z ministrů, který nepodal demisi a byl ochoten sloužit pod komunistickou vládou jako ministr zahraničí Klementa Gottwalda, takže naopak to bylo pro ten Západ jasná zpráva, že takový demokrat jako Jan Masaryk, že bude ministrem zahraničí i v Gottwaldově vládě, proč by ho zabíjeli? Na druhou stranu, má to logiku. No, právě proto, protože samozřejmě oni by si byli přáli, aby ta vláda padla, že? Ano, jestliže ano. Nepadla, mimo jiné taky v uvozovkách vinou Jana Masaryka, no tak mohli mít pocit, že to je jedna z možností, jak se s tím vyrovnat. Jo, čili těch zájmů tam může být daleko víc, než na první pohled se může zdát. Já jsem taky četl. Taky upřímně řečeno, když vám někdo škodí, tak taky zatím můžou být často úplně jiné důvody, než které se jako na první pohled nabízejí. Ne, jenom přesně tak. Já jsem jenom četl vyprávění bývalého tajemníka, který ho našel tam, nebo který mu sloužil, Jana Masaryka, a on tam v té knize uvádí, že se tam hemžili, že se tam vyloženě hemžili tajné služby KGB, v té době to bylo teda NKVD, české tajné služby, americká, tehdy to byla CIC, Angličani, takže on to mohl v podstatě zatím být kdokoliv a z jakéhokoliv důvodu. Takže je to tak. Já vezmu další zajímavou otázku. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych se pana doktora zeptat na jaký jeho pohled na diktátorsky uplatňované poplatky za rádio a televizi, když tuto službu mizerně poskytovanou nemůže poplatník nějak ovlivnit a k placení je povinný, i když ji třeba reálně nečerpá. A je tedy jako pan Kohn, když mu v hotelu účtují saunu a bazén. A on říká, co jako neplavec a nesnášející horko, to neužívám, proč to mám platit? A oni to odůvodňovali, no ta možnost tady ale je. Tak on se mohl bránit, že mu dluží zasek ze Sárou, že možnost taky byla. Takže to se ptá Jirka z Pardubic. Co říkáte na ty poplatky? No, na to, jak řešit ten problém,
že se nám nedaří donutit takzvaná veřejnoprávní média, aby informovala přiměřeně úplně o důležitých věcech, jaksi bez vynechání zpráv, které se jim jaksi nehodí, a postupovala vyváženě. Na to existuje celá řada názorů i mezi odborníky, kteří se zabývají médií, jak tu situaci řešit. Jo, jeden z rozšířených návrhů je prostě odmítnout platit poplatky, s tím, že na Slovensku tento postup byl úspěšný a donutil v podstatě zákonodárné sbory, aby ten problém s veřejnoprávními médii na Slovensku vyřešili. Já teda nemám pocit, že by na Slovensku veřejnoprávní média fungovala nějak bezchybně. Když jsem tam před volbama, před několika lety, jezdil po Slovensku, poslouchal jsem rádio v autě, tak jsem slyšel ze všech stanic stejně úpornou nenávistnou kampaň proti Ficovi. Takže neměl jsem teda rozhodně pocit, že by se jednalo jenom o soukromá rádia. Takže ta vyváženost taky byla docela problematická. Nevím, jak jsou na tom dnes. Čili já nevím, jestli toto by byla cesta v podstatě zestátnit tyto organizace a provozovat je jako příspěvkové organizace například nebo podobně. Fakt, jako ta skutečnost, že v těch médiích si dělají, co chtějí, podle mého názoru na to nemají nárok, protože ta média na rozdíl od soukromých médií, jako je i to vaše, do které mluvím, tak ta veřejnoprávní média musí respektovat to, že musí být vyvážení. Jestliže má někdo soukromé médium, tak samozřejmě zřizuje proto, aby tam hlásal, co on chce. Ano. Ale všichni také vědí, že to je soukromé médium. Což tedy v České televizi tak není. Tam to vypadá, že to je médium, které patří TOP 09. To je pravda. Když se dívám na Českou televizi, čili oni svým obsahem, když k tomu připočtu ještě takzvaný stan, tak oni vlastně dělají propagandu v zájmu asi 10% jaksi politické reprezentace. Takže to rozhodně není veřejná služba, tak jak si ji představujeme. Na druhé straně, pokud se ten zákon nezmění, tak je třeba uznat, že je docela jaksi obtížné kontrolovat, jestli někdo má nebo nemá rádio. Nakonec každý druhý nebo třetí má automobil a v tom skoro všichni mají rádio a tak dále. Čili je to problém. Já se na televizi téměř vůbec nedívám, na Českou televizi, a když se na ní dívám, tak rozhodně ne na zprávy, protože to je ztráta času. Ale samozřejmě za tu službu také musím platit. Takže to je asi tak té otázce. Mám tady další SMS-ku, dotaz, a domnívám se, že bude poslední vzhledem k času. Dobrý den, zdravím oba pány. Mám jeden krátký stručný dotaz. Pane doktore, vystoupil byste z Evropské unie a z NATO, jste proto vystoupit z Evropské unie a z NATO nebo ne? Ptá se posluchač Petr. No tak samozřejmě to, že neodpovídám okamžitě, tak všichni zklamaně očekávají nějakou vyhýbavou odpověď. A musím kontrolovat, že otázka skutečně není tak jednoduchá. Za těch podmínek, jak v současné době funguje NATO, tak jsem rozhodně proto v něm nebýt. Protože NATO nás nechrání, ale ohrožuje svou aktivitou. Právě tak je to s Evropskou unií. Čili pokud se jedná o Evropskou unii, teď je otázka, jakým způsobem, jakou cestu k tomu volit, aby nevedla
k ještě horším následkům, než ta skutečnost, že tam jsme, že protože jaksi nějaké deklarativní vystoupení by mohlo znamenat s velkou mírou pravděpodobnosti odvetné akce. Čili taková věc by měla být koordinována takým způsobem, aby to nevedlo jaksi k větším škodám, než ke kterým vede ta skutečnost, že na to jsme, že na to připravuje evidentně válečný konflikt, že nás na to nutí k tomu, abychom vynakládali značné prostředky, které neslouží naší obraně, ale které slouží k přípravě agrese, k účasti na vojenských akcích mimo Českou republiku a podobně. Stejně tak je to tedy s Evropskou unií. Pokud by bylo možno z Evropské unie bezbolestně odejít, tak by samozřejmě bylo lépe v ní nebýt. Otázka je, co to je bezbolestně. Já si myslím, že taková věc je možná v tom smyslu, že by bylo možné zajistit buď to nějakými celoruskými dohodami nebo dvoustrannými dohodami takové podmínky, které by nám umožňovaly bez nějakých velkých problémů existovat mimo Evropskou unii. Pokud se vystavíme sankcím ze strany Evropské unie za to, že bychom z ní vystoupili, no tak by ty následky mohly být horší, než to, že v té Evropské unii jsme. Takže ta otázka, když se nad tím takto zamyslíme, není tak úplně jednoduchá. Ono je ten cílový stav, jaksi je pěkný, ale ta cesta může být velmi bolestná a bolestnější, než je ten výchozí bod té cesty k tomu cílovému stavu. Jasný. Ono to je, vidíme tady na Velké Británii, nicméně o tom, co by to znamenalo, se tady budu bavit s ekonomy, který se tím zabývají. Pane doktore, já vám moc krát děkuju, protože máme po vysílací době, že jste si na nás udělal čas, a přeju vám, aby se vám vaše práce i vaše aktivity dařily. Do vaší nové republiky píšou skvělí lidé, jsou tam skvělé články, a takže přeju všechno nejlepší a pro dnešek vám přeju klidnou dobrou noc a děkuju. Já děkuju za příležitost se otevřeně vyjadřovat ve vašem médiu a děkuju za pozitivní hodnocení jaksi práce svojí a svých spolupracovníků v Nové republice. Děkuji, dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl pořad s panem doktorem Ivanem Davidem a já teď pustím písničku Jarka Nohavici a předám dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.